Tomlejna. Když přišli do síně, přikolébala se naproti milinářka. Co si to vedeš za fiflenu? Vítala je Netuzel líbezným hlasem. No jen zvolna, dokud nevíš, o co se jedná, odsekl milinář. To je plánová divečka. Stejně si ráno jednu vyhnala a tak ti snad přijde vhod. Každá spůjenou pusou stála u stolu a podpírala si masité bokem. A pohlížel asi krásku od hlavy až patě. Ta teda koukám, ta teda bude mět. Ale krásna byla přesvědčená, že tu prázdraka jen si nepodržte a uvidíte, že toho nebudete litovat, odpověděla jí krásna tedy. A milinářka? Která byla ráda, že holku dostala, dlouho se prosit nedala. A v skutku byla spokojená. Sotva, co poručila, již to bylo hotovo. Sakra, sotva jí kam poslala, již byla opět zpátky. Sakra, všechno jí povůli dělala tak, že se nemohla nikdy na ní rozlobit. Ale nejen minář, ale každý, kdo jí viděl, musel jí milovat. Protože byla vždy veselá a přívětivá, ke každému kolo viděla. Taková to byla kráska, pořád veselá, přívětivá, jo, takovou každý musel milovat. Ne tak dobře se ale vedlo princovi ve městě. Když odešel od krásky, šel do zámku a dal se u svého otce ohlásit. Starý král zůstal celý bez sebe, když mu milosti ukázal prsten a přesvědčil jej, že je opravdu jeho syn. Oba běželi k matce, toho ovšem chtěl líbat. On se ale odvrátil a prosil, aby mu to odpustila, že jí nesmí políbit, až 2x12 hodin mine. Protože ho slib váže. Zarmoučilo to královnu, že vlastně syna políbí, něhož tolik slzí prolila po tolika letech, ani políbit nesmí. Jeho slib jí však byl svatý. Utrmácen po cestě psál si milostím trochu odpočinou a rodiče jej hned na lože uvedli, aniž se ho mnoho vyptávali. Když usnul, nedalo to královně, aby si nešla na syna podívat, neboť byl tak krásný, že na ní mohla oči nechat. A nutilo jí to a lákalo tak dlouho, až se nemohla déle zdržet. A zlehka ho políbila. Myslela, že to nebude škodit, jen když on sám o tom neví. Avšak stejně to škodilo. Když se princ probudil, nevěděl o ničem, co se s ním kdy přihodilo. Tu teprv poznala matka, že zle učinila. Milostí chodil po zámku jako tupý. Nic jej netěšilo, nic jej nebavilo, nic jej nemrzelo. Tak to s ním trvalo skoro celý rok. Chodil jsem tam po zámku, jako ve spánku. Nic ho nebavilo, nic ho netěšilo, nic co nemrzelo, byl jako ve spánku. Tupě chodil celý rok po zámku. Tak pak, celý rok to tak trvalo. Otec se tím trápil, ptal se, radil se, u zkušených lidí byl, ale žádný nevěděl rady. Konečně krále napadlo, že ho ožení. Sám mu tedy vyhlédl krásnou princeznu a všechno slovel, milostí na to ale pranic netěšilo. Ani když o tom slyšel, ani když princezna přijela, starý král se skoro ovázal, obával, že se nevěsta
odvrátí. Se ale šlo více o to, aby se stala královnou a taky z toho nic nedělala. 3 dny před svatbou a 3 dny po svatbě měly se velké hody a všeliké radovánky. Slavec. Ten před svatbou byl určen hon. Němuž se hostů sjíždělo, jakoby plátno táhl. Ha, tolik těch hostů bylo, že zaplnili celá nádvoří všechny místnosti zámku. Král, milostí a nevěsta jeli na koních napřed na ten hon. Museli skrze město a ty nejdříve přes most. Když přijeli doprostřed, nemohli dále. Jako očarované koni zůstali jako přimrazený. A kdyby je ukloukli, nemohli se z místa hnout. Starý král skočil z koně a chtěl pěšky přejít most. Ale to taky nešlo. Nevěděl, co si má o tom myslet. Nikde nebylo vidět člověka. Jen pod mostem máchala mlynářova děvečka prádlo. Ej, děvče, děvče, se na ní král. Co pak se to stalo, že nemůžeme přes most? Kdybyste mne pozvali dnes k tabuli, pomohla bych vám. Kdo pak jsi? Ptal se podivením král. Mlynářova děvečka, odpověděla králka. Jestli to dokážeš, máš teda u mě slovo, že dnes s námi budeš hodovat. Na to se kráska dotkla mostu a koně klusali dále, se dotkla mostu jen tak prstínkem svým kouzelným malým prstínkem dotkla se mostu a koně s králem princem milostí. Nemějím, kdy jsi milence, zemi. Klusali, klusali přes most. A nevěsta tam byla cizí, jo, a krása čekala na ně celé. Na to se krásla dotkla teda mostu a koně klucali dál. Králi to však pořád leželo v hlavě. Co to je jen za podivnou holku? Poptával se sem tam, ale každičký ji chválil. Jakmile přišel domů z honu, řekl to královně, a ta byla ještě žádostivější tu neobyčejnou děvečku spatřit. Zkázali tedy pro ní. Už seděli všichni hosté u stolu, jen vedle milostíně bylo prázdné místo, připravené pro mlynářovi děvečku. Tu otevře sloužící dveře a do ní vkročí paní ve skvostném a nádherném šatě. A ta krásná, že na ní utkvěly zraky všech. Milostivý králi, přicházím, abych vám připomněla daný slovo. Já jsem mlynářová děvečka, přicházím, milostivý králi, přicházím z velký dále. Jsem mlynářová děvečka, ta-da-da-da-da. Řekla a ke králi přistoupila. Král, stejně jako i druzí, nechtěl ani smyslu uvěřit, že by to mohla být služka. Přesto vstali a ochotně ji na místo dovedli. Ale milostín si ani nevšímal, ležel si jen dobrého jídla. Tupě
Nic ho nebavilo, nic ho netěšilo, nic ho nezajímalo, a jen tupě do talíce hleděl. Pečínku si dál a moučník, přestože krásku vesle zadál. Ale bavilo, jen tu pět do talíře zíra. Jo, takže milosti se o ní ani nezajímal. Když bylo po hostině, poručil král, aby každý něco povídal nebo zpíval. Nebylo nikoho, kdo by s ochotou návrh nepřijal. Všichni se již vystřídali, všichni něco zapívali, všichni něco hezkýho nebo dobrodružího povídali. A přišlo teď na milostína a na krásku, aby společnost obveslali. Kráska všem učinila povůj, ale ne písní ani pohádkou, nýbrž vzala jádro z jablka a vstoupila do prostředí. Tam udělala kolo a hodila jádra do něho. Tedy tam uprostřed sál udělala kolo a hodila jádro do něho. Za chvíli vypučila ze země zelená ratolest. Rostla výše a výše, až to byl stromek. Hned se na něm udělalo poupátko, z něhož, když se rozpuklo, usmívalo se jablko jako krev červené. Kráska je utrhla a nožem ve dví rozřízla, bylo to všechno kouzelné. Jablko jako krev červené. Uprostřed kruhu na rostlině zelené. Jo, bylo to pak všechno jako kouzelné. Kráska jablko utrhla a nožem ve dví rozřízla. Půl si nechala, půl dala milostínovi. Ten od ní hostině půlku jablka vzal a snědl. Ale sotva se dostalo, princ vyskočil a padl krásně okolo krku. Hosta si mysleli, že je kouzelným jablkem očarován. Když po první výlevu radostného shledání princ krásnou končinu přistoupil a slovo od slova všechno povídal, co se s ním stalo, tu teprv viděli, že je při úplném rozumu. Rodiče nemohli jinak, než jejich sňatku požehnat. Otcem pozvaná nevěsta mrzutě domů odjela a kráska nastoupila na její místo. Druhý den se slavila svatba skvostně a hlučně. Minář a minářka byli také pozváni. Na večer šla kráska do zahrady a došla v myšlenkám až k vodě. Myslela na matku, ráda by tu milovanou tvář ještě jednou spatřil. Napadlo jí, že by se jí za mohla zjevit, kdyby perly ve vodě zmočila. I udělala to, tu se voda rozdělila a kráska spatřila matku, která na ní dívala táta. Sešla tedy do vody, padla matce do náručí, jak tam v hlubině bylo krásně.